Nejlepší snukrový zážitek a vzhůru tedy na náš zápas. Bílá cestě do rohové kapsy. Místo tam bylo a první potopení je na světě. Bingham omlouval, možná to bylo proto, že tam měl trošku šťastný kontakt a... Six. Ale to by nejprve červená měla spadnout. Bílá by měla narážet do červené pod růžovou. To... Bingham jenom sleduje to, co všechno. 64. Neil Robertson. 5 tu dlouho červenou. Neil Robertson won. I'm the first friend. Uvidíme. Každopádně ten předcházející frame mohl být dohraný rozhodně dříve. Ty dvě červené u černého bodu jsou lákavým cílem na únik z jistoty. Foul and a miss. Neil Roberts. Přímo. Ne.
70. Krásný. 31. Lepším a hlavně rozehraným dojmem. 30. Angličan trestat musí se. Wow. 17, 23. Stuart Bingham. 15 červená, no Stuart ještě viděl na... 4. Původní frame podobnou netrefil, teď ji dává. Jde. 1. Neil Robertson 23 and the front. Thanks, Joe. Thank you. Své 37. narozeniny. Dnes má možnost vybojovat 15. Mnozí říkají, že Robertson měl ve své kariéře na více. Wow. Stuart Bingham, 11. No, bitva jistě bude pokračovat. 9. Neil Robertson, 9. 1. Stuart zůstal na červené. 5. 21. Znovu ten nepříjemný úhel na červené. A teď už...
červená zůstává na stole. One. Nine. Neil Robertson. Six. Vidět. No tak, Australan to před. One. Červená ale míří na zelenou kapsu. Dobré. Šanci pro soupeře. Nakonec do toho jde a červená. Jak to skončí? Thanks, Joe. Tak, teď se... Teď... Konečně získá po dlouhých měsících... Je tomu tak. Sixty-four. Potřebuje frameball potvrdit, ale to se neděje. Byl. Ale přesto to jde olíznout do kapsy. Teď už se Neil Robertson. One. Potopit pár koulí. Nine. Stuart Bingham. 60. Pak je pravdou.
Foul. K tomu, aby ji potopil. Češu. Šest rozdíl. Stuart Bingham. Stuart se rozhodl, že bílou bude chtít schovávat za černou. Uchovává bojovného ducha. Neil Robertson, 2. Šance pro Neela. No a zelená míří na kapsu. Úvodní část pro kouskovat hru. 12. 18. 25. Vzhledu na pátý frame. Stelbingem ví, že mohl prohrávat klidně 0. Bingham se pokusí. Foul. And a miss. A nebál se ani tentokrát, výborně. Sorry. One. 9. 17. Takže Neil Robertson je nebude trestat. 31.
39. Dvacet sekund. Nehraje se nejrychlejší zápas. Muselo ještě trápit. 61. Neil Robertson, 72. Jistoty začaly být, řekněme, devizou obou hráčů. Velmi dobré potopení. Příjemný kontakt. Trošku přinutil Stuarta k tomu, aby si mít na pozoru Stuart Bingham, když to vezmeme z úplně opačné strany. Dva pro Stuarta, ale si to musel sám předtím ohlídnout. Já sledoval Welsh Open 2019 úplně poprvé. 43. Stuart Bingham. Červenou nepotápí. Wow. Seven. Fifteen. Montinello. Učnější. Ale zůstane na stole. Wow. Seven. Fifteen. Připomnělo Stuartu Binghamovi, že to byl frameball. To mělo být jasné. Opravdu vynikající výsledek. Stirling 20. Yeah.
7. Shipping. Bude mít Robertson štěstí. Žká černá zůstane na stole. Wow. Seven. Thirteen, seventeen, twenty-four, thirty-nine, forty-seven. Mírný úhel na červené. Neil Robertson. Se Bingham rozstřeluje. No a Neil Robertsonovi se najednou dýchá lépe. Už jsme hodně viděli. Neil Robertson. Thank you. Thanks, Sean. Je to velký rozdíl. 6-2 nebo 5-3. Thank you. Stuartovi se teď bude dýchat o poznání lépe a... Tohle už jsme několikrát viděli, kdy hrá tak vysoko, tak zdvihnuté. Thirty-five, forty-three, fifty-one. 50 bodů na stole a Neil Robertson už hrát nepůjde. 59. Vyšší náběh. Tohle zůstává.
zůstane na stole, nezůstat, ač to takhle předtím nepadalo. Pešní Welsh Open. Ale do té doby si vy... Takže do toho to... Završuje ho stylově a to stovku...